No tak Sláva Šip, jak si ho pamatuju, tak byl dobrý trenér a hlavně od ostatních jiných trenérů byl do partie a no, měl jsem ho rád, no. Zahrali jsme si s ním mariáček, tak na soustředění, takže na něho vzpomínám dobrým jenom. No. Sláva Šíp, to byl takový trenér, který si nedělal moc náma starostí, řekl, co dělat, a pak jsme hráli na začátku vždycky čunču a potom v tom zápase to vlastně vypadalo tak, že už jako by se všechno umělo, jo. Ale ono tak úplně nebylo. Vždycky to on ovlivňoval a vždycky nám řekl, co a jak dělat. Sláva Šíp byl v podstatě můj první trenér, který mě trénoval po přechodu z dorostu do mužů, a vlastně první trenér, který mi dal šanci se uplatnit i na hřišti, takže já mám na něj jenom ty nejlepší vzpomínky, i když řekl bych, že on, Sláva, byl spíš lepší kauč než trenér, ale tomu basketu rozuměl jako málo kdo, takže mám na ně jenom ty nejlepší vzpomínky. No tak Sláva, prostě to byl nejlepší rozehrávač, to už asi bylo řečený mnohokrát všech dob. No a já si ho pamatuju prostě ještě i z národního mančaftu, kde jednou prostě při utkání s bývalým Sovětským svazem na Vinohradech, no tak on a Jirka Bamruk, prostě to byl koncert, který předvedli takovým způsobem, že ty Rusáci se prostě nebyli schopni vůbec nějakým způsobem vypořádat. A těch jeho přihrávek, no to je prostě, to nedovede nikdo jiný na světě. Tak vzpomínka si taková, že já jsem tady jeden z mála, který s ním ještě hrál ligu, a to znamená, ještě v roce 59 jsme vyhráli, a to bylo v sestavě, to byla bývalá Dukla Praha, a ty pak přejmenovali na Udu, a to byla v sestavě Škeřík, Tětivové oba, Sláva Šípu samozřejmě, a byl to teda vynikající hráč, zejména teda uměl přihrávat na pivota jako málo kdo, a byl to takový typický chytrý hráč. A jednu veselou příhodu, to jsme hráli na Žižkově a byla tam nějaká taková situace, že Slávu vytlačili a vypadnul jako z tý tělocvičny jednama dveřma, a on přišel těma druhýma. To bylo takový docela legrační, no tak on neskazil žádnou stranu. No já mám na Slávu takovou nejlepší vzpomínku s tím, že jako trenér vždycky přišel s nějakou chytrou akcí, takovou jemnou, s kterým jsme pak soupeře překvapili. A samozřejmě já jako takovej typický taky chytrolín, jako rozehrávač, tak to pro mě byla lahůdka, že jsme pak soupeře vždycky takzvaně přečůrali. No. Tak to byla na Slávu taková vzpomínka, a pak ještě mám na něj vzpomínku takovou, že o vánočních prázdninách jsem byl tady v Praze tak nějak sám a chodil jsem na, protože on byl asistentem na Vysoké škole ekonomické, tak jsem tam chodil s ním střílet celý prázdniny, jsem tam s ním chodil střílet a cvičit takový individuální, a to jsme právě nacvičovali to, že jsem vždycky střílel o 2 metry dál, než je normálně. A tím jsem posiloval tento zápěstí, a potom jsem přešel 2 metry blíž a byla to lehkost potom dostřelit si dálky na ten koš. Tak to jsou takový basketbalové vzpomínky. Jinak na Slávu po stránce společenský, tak on uměl hodně takových karetních her, což nás naučil, všelijaký pasiánci a takový, a dost jako takových zajímavých písniček s ním bylo. Ne? Pro mě hlavní vzpomínka je to, že jsme se Slávou Šípem poprvé vyhráli ligu, poprvé jsme se dostali do finále Poháru mistrů,
a vlastně to byl pro mě vstup do velkého basketu. A on byl asistent trenéra reprezentace a vlastně na jednom ze soustředění reprezentačních v Nymburku jsme se domluvili, hlavně ti starší mezi náma, já byl Bažan, 19 letý, že chceme, aby Sláva Šíp přišel dělat trenéra. No a potom já si myslím, že z toho byla spousta let, které ve vysokých školách strávil. On u nás byl 2 roky, pak odešel do Itálie, pak se zase vrátil. A já si myslím, že i pro něj to byly hezký roky. Tak na Slávu Šípa vzpomínám velmi rád. Byly to vlastně takové začátky, kdy jsem přišel do USK z Plzně. A zažil jsem s ním spoustu krásných chvil. Především jsme bodovali v pohárech, kde jsme pravidelně obsazovali první 4 místa v Evropě. Čili to bylo hezký o to. Potom Sláva na 2 roky se odmlčil, odešel do Boloni, kde trénoval prvoligovou Boloni. Takže když vzpomínky, tak velmi dobré.